Vyrážím na Adweek, dneska tam budeme i točit nějaký report, tak se uvidí. Původně jsem si chtěla říct něco normálního, jako dospěláckého. Ale pak jsem si řekla, kdy jindy vytáhnout tričko se Stitchem, bez zubkou a Totorem, než když jdu na Adweek. Takže jdeme, panem. Oh, autobus! Ale to vypadá velmi dobře. Už můžu jíst. Už můžeš jíst. A ještě bombonambo. Tady to je bumbo tofu. Bumbo, bum. To je tofu boom. Promiň, se nám nějaké to... Jsme nikoho nepotkali, je to divný. Anko se těší. Tak vidíte, jak to je. To je dobré. Aha, tak už chápu, proč na mě autobusa koukalo trošku divně. Každopádně mám za sebou Adweek, svůj první Adweek, dost možná poslední Adweek, ještě nevím, jestli tam ještě někde zavítám. Přece jenom už jsem na ty akce asi trošku stará. Ale chtěla dneska po mně občanku, takže asi jako oka. Každopádně, jestli chcete něco jako bok dnešního dne, tak ho neobjevíte tady, protože všechno jsme tak nějak točili s Hankou na Ežeky kanál, takže jestli, a to rozhodně to vyjde dřív, než tady ten talent tam bude. Takže jestli vás zajímá vlog z Adweeku, jděte prosím na Ežeky kanál, tam to uvidíte, tam to bude zastřelý a v podstatě náš průvodce dnem na Adweeku je přímo tam. Já teďka tady čekám už asi 7 minut na autobus domů, na Krči. Nevím, proč jsem sebrala deštník dneska a bundu, když tady stejně sedím v tričku. Zbytečně jsem se tím zatěžovala batoh. No, ale naštěstí je teprve sobota, což je zase super, když mám ten pátek, sobota, neděle volný, tak pátek mám pro sebe, sobota, akce, v neděli, furt si můžu ještě něco vymyslet a pak teprve začíná týden. Dlouhej, strašně dlouhej. Co bych vám ještě řekla, abych se nenudila? Prohodila jsem si ruce, mě nebolely. Měli jsme pivo a něco jako team building. Jsem celá přišla od rána, jsem venku, vypadám už jako, že jsem od rána venku. A jsem ready na spaní. Yuki se úplně miluje segvinový závěsy. Jo, Yuki. No, to je přesně pro tebe. Aby jsi s tom hrála. Ty bláho, když jsem spadla, tak jsem po včerejšku nějaká vyřízená, vnitřně unavená, ale dneska bude odpočinkový den, jdem se s Davem projít na Pokémony, něco pochytat, nějaký pivko dáme a jídlo a bude to fajn, takže si odpočinu. Dneska sebou kameru neberu, protože to nechci tahat. Bolí mě i ruce po tom beat saberu. Pak bych potřebovala to domů na to posilování. A jo, a hlavně koukejte, jak se mi strašně hodí ty naušnice k dnešnímu outfitu. A jdu, už jdu pozdě se. Dneska jsem měla volno, ale takový organizačně pracovní den. Dělala jsem na vlogu, už to skoro bude. První vlog v roce 2019 bude v srpnu, výborný. Zároveň nahrávám videa jako report z Adweeku. Ještě vlastně ten unboxing musím nějakým způsobem pořešit, jestli to půjde na Ježegi kanál nebo ke mně na kanál. Na prťácky asi dost možná spíš, pokud to vyjde, ale možná to jde na Ježegi kanále. A co neposlední řadě, no připravu se, mám jenom 2 dny volná, pak zase 3 dny, 4 vlastně jde práce, chci ještě zaskočit v pondělí. No, takže si toho snažím užít, odpočinout si, kočka mi pozvracela gauč, ještě jsem na ně měla teda jako jinou deku původně, ale ta je teďka v Pražce. No, takže uklízím, pracuji, organizuju, dělám věci, ale užívám si to a vyspala jsem se dneska, což je úplně úžasný. Sice nemám úplně extra času, ale potřebuji zpracovat kuřecí maso, co zůstalo v lednici, takže dneska budu dělat kuřecí pie s houbama, s žampionama a mrkvičkou. Není to úplně recept, protože zase tak vyzkoušený to nemám, nemůžu to doporučit, ale myslím si, že to dopadne dobře, tak vám to chci natočit. Cibulku jsem měla mírně osmaženou na dostatečným množstvím oleje, aby se mi nepřichytila. Tak jsem tam hodila kuřecí maso, aby se mi pěkně rychle zatáhlo a nechám ho chvilku smažit společně s cibulkou. Pak k tomu přihodím mrkvičku a nechám to chvilku dělat. Všechno zatáhnout, pěkně promíchat. Vysoká teplota.
Tady už mám předpřipravenou pokrájenou jednu mrkev a chystám si ještě žampiony, poměrně veliký, vždycky urvu nohu a sice to není úplně nutný samozřejmě, protože ty žampiony tam nevadí ta slupka a prostě tou jednou rukou neurvu tu nohu, tak já to vždycky takhle sloupávám, abych to nemusela jakoby čistit. Ono se to nesmí, nebo nemělo by se to mít, aby to nebylo jaký odslitý ty huby. A u žampionů to konkrétně nevadí, že to tam zůstává ta slupka, ale mě to asi dělá dobře to sundávat. Takže to vždycky sundám, potom je to takhle hezky čistoučký, nakrájím to taky na větší kousky, asi trošku větší, ještě než to mrkev, protože to se dělá strašně krátce. Ale teďka tam jdu přihazovat mrkev, protože kuře už je dotáhne. Tohle asi 4-5 žampionků přihazuje tady, ano. Měla bych asi používat obě ruce. Přihazuje tomu zbytku, musím míchat a pak to zaleju vývarem zeleninovým, nebo kořit si můžete, ale mám jenom zeleninovým. Je potřeba, aby ty houby pustily vodu, ale jestli se vám to připejká moc, protože ta cibulka už samozřejmě dostává zabrat, tak klidně to trošku podlejte vodou. Teď měla jenom trošičku, aby se to nepřipejkalo, ty houby se opravdu potřebují trošičku jako vsupnout. Tak vidíte, že je to o poznání méně objemný, jako zredukovaný, podliju to vodou momentálně, dám tam ten zeleninový vývar, plus asi ještě to trošku osolím, a jenom dovátko, aby to nebylo přehnaný kvůli tomu buljonu už v tom, a zároveň to opepřím a nechám to ještě chvilku jít. Tak nakonec jsem to ani nesilila, použila jsem jenom celou tu jednu vaničku takového toho buljonu a opepřila jsem to teda samozřejmě. Teďka je cílem zredukovat to množství tekutiny. Dala jsem tam tolik, aby to plavalo a musím to dát do fáze, že to bude víc jako jako polívka s hromadou vnitřku, ale víc jako omáčka, řekněme, no, sosík. Já si mezi tím připravím listový těsto, to je klasický kupaný listový těsto z obchodu. Rozdělím se to tak na přibližně 2/3 a 1/3, to bude potom na zaplásnutí toho vršku a tady to bude spodek, který teďka předpešu, než tam dám náplň v troubě samozřejmě, kde jinde. Válení těsta mi sice nikdy nešlo, ale tady není důležitý, jak to vypadá, naštěstí. Takže jsem to vyválala tak jako klasicky, jo, takhle hezký pohled. Přesunu to vedle do pekáčku, bohužel nemám nic vhodnějšího, takhle od pekáček. Není to úplně vhodný, potřeba bych to trošku menší, nemám za stolitý náplně. Ale musím pracovat s tím, co mám. Naštěstí jsem doma našla váleček, už jsem myslela, že budu válet lahví od vína, protože těch tu vždycky máme hodně. Asi jsem si nemusela nabíjet mobil zrovna tady, každopádně přesunula jsem těsto, kde se mi tady roztrhlo, trochu se udělaly díry, tak jsem to zaplásla zbytečnýma částma, co byly na okrajích. Nějakým způsobem se to teda vyplnila teďka tu dírku, aby to moc se nenafukovalo, ale přemýšlím, jestli budu plejtvat. Používat teda, ne plejtvat úplně, ale používat cizrnu, abych to zatěžkala, aby mi to nevystoupalo, nebo na to budu prdět a prostě ať to klidně vyleze a pak to znova zatížím, asi na to prdím. Nemám takový ty pečící fazole, jestli víte, co to je, takový ty, v podstatě to je právě hrášek. Tak, jdu to nechat upéct, 180 stupňů klasické pečení. Jinak náplně, jak vidíte, už vypadá skvěle. V téhle fázi je vhodný to ochutnat, když tak dochutit, ale já to mám slaný dost, pepřený taky, teď jsem to chutnala, je to takové jako houbičkové, protože to je kuřecí houbový pie. Ta mrkev je tam daná trošku navíc, no aby tam byla barva, i když teďka se trošku ztratila. Mohla bych tam dát i další věci, ale tohle stačí. A už jsem to vyvařila trošku moc, jsem nastavila premiéru u vlogu a takhle to dopadlo, že tam trošku teda vody dám, ale už to nechám běžet. Těsto se peče, já si ještě rozválím tu druhou část a pak to nějak doladím. Ty, já jsem dneska úplně nestíhám. Víte jak, slavnostní událost, dávám vlog, už tady připravuju premiéru, nevím teda jak to funguje, asi už to teoreticky se tady dá psát možná, řekněte něco. Tak, píšu jednou rukou, to je taky výborný. Tak. Hele, fakt to tam děje se. No uvidíme, je to tam nastavený, ve 12 to bude, což je fajn. A já to jdu nějakým způsobem ještě doladit, co se týče jídla. 11:52, takže mám takových pěkných 8 minut, abych to tady ještě dala dokupy. A připravila oběd a oběd na zítra. A pak se zavolala ještě k té Lucce a ještě něco dostřihala, dala si sprchu a tak, ježiši. Aha, takový fail, jsem byla teďka na premiéře.
toho vlogu a zapomněla jsem, že tam mám to těsto, který navíc ještě nějakým způsobem slezlo záhadně. No, uvidíme, jestli se to dá zachránit. Tady to už je přepečený, to už je v podstatě ve fázi, kdy už by se to mělo vyndávat. Tady to je naprosto syrový a mě... no, nevadí. Nevadí, Kateřinku, ještě, že to nebyl recept. OK, naplnila jsem to, teda takhle částečně, teď to přiklápím a zkusíme to ještě nechat teda zapíct a uvidíme, jak to na závěr dopadne, no, je to moje nejlepší dílo ever. ale neměla bych žrát, jsou syrový těsto. Bude mi blbě ještě ke všemu. Popícháme zase, už nemá smysl se snažit to mít nějak pěkný. Ve chvíli, kdy jsem to takhle zlejmila. Tak, jsem zda, jak to padne. OK, já myslím, že nakonec to docela je zachráněný, tady to vodendám, tady tu připeklou část těsta a dám si toho vnitřek. A bude to jako na chuti, to asi nic extra nezmění, možná ten spodek bude až moc připečený, ale musíme na horší. Tada! Chicken mushroom pie! No, tak takhle to nevypadá úplně zle. Co? Sice jsem měla problém to trošku nandat. Rozpadlo se mi to, ale na talíři už to vypadá zase celistvě. Omlouvám se, že takhle huhlám, já mám na sobě masku, tentokrát mňoua, ale už jsem se rozhodla, že vám to nebudu ukazovat, abyste fakt nebyl vyděšený. Každopádně, ponaučení z toho zní, ne vždy se multitasking vyplácí. Ty bláho, mám úžasný odhad, akorát co to tam vešlo, jak jsem to nakrojila. A už se pomalu balím a vyrážím kluse. Tak já jsem zabalená, vyrážím k Loli, bude tam grilovačka a taky tam budu přestávat, protože ku podivu, ona bydlí za Prahou a mám to od ní půl hodiny k sobě do práce, na rozdíl od té hodiny 10 minut, co to mám od sebe z domu, takže dneska vyžívám toho, že nemá doma manžela, jo, a budu tam přestávat. To znamená, že mě čeká krom spousty povídání, naštěstí jsem se dneska šetřila hlasivky, tak mě taky čeká ještě jedna kámoška, kterou máme společnou s hodně dávný době, ještě z doby Final Fantasy Community. A taky mě čekají tři děti. Dvě Lucky a ještě jedno tý kamarádky. Všichni jsme ve stejném věku. Tak se nemůžu dočkat už. No, byl to masakr, děti vykoupaný, teďka Lucka uspává, tak snad brzo přijde. Jako upřímně netuším, co si o mě v Alze pomyslí, mamče se totiž zalíbila moje váha. Chtěla jít k narozeninám, dovezli, ale během měsíce, že si tam u nich dvakrát pořídím stejnou váhu. Promiň, já jsem ti to dala, jsem ti hrábla do ucha, co? Jsem ti hrábla do ucha, ty držko. Ničitelko všech kabelů. Takže úplně zlikvidovala nabíječky na telefon a na hodinky. Jakože úplně durh překousala, jak králí. Konečně mám zase volný víkend, jsem ponoční, takže jsem úplně toho moc nenaspala. No v podstatě, jako šla jsem se lehnout asi 9:30. Dneska stála jsem ve 3, do toho mě furt rodiče budili, jako zapomínají, že mám noční. S tím, že se chystáme teďka na víkend k rodičům, takže aspoň něco záživního dneska, nebo dneska, o víkendu bude. Mám to celkem napechovaný, doufám, že to stihneme, bude to fajn, bude to prima. Byla jsem teďka ještě oběhat hromadu zásilkové na různých těch míst na úschovnu balíku, protože jsem dělala na začátku den nějaký objednávky. Pořizovala jsem mám všetnou váhu, že jo, to už dorazilo. Zároveň pro kočku, zase netka jít pro kočku lid, protože mi nedorazilo od Zoohitu balík, že mají toho nějak hodně nebo co, ale to moji kočku nezajímá, že jo. Takže jsem musela koupit nějaký hnusný jídlo u Větnamce a nějaký pochybný kočkolit, nevím, nemám s ním zkušenost, zase ho nechci úplně hanit. Já potom ještě nějaký drobnosti a dárky, co jsem napořizovala. A vlastně ještě sobě jsem udělala dost. A deku mám. Upřímně, jak jsem to všechno pobrala, teda tady tu krabici mám už ještě z rána, takže to jsem už do toho nepočítala. Ale teď jsem obíhala něco z Lidlu, něco dochází do toaleťák samozřejmě. Tohle z toho mám, jo, to je z Fantasy obchodu. Samozřejmě z tady mám kočku. A ještě jsem byla, vzhledem k tomu, že jsem byla u nás u Větnamců, že jo, tak když jedu domů, tak to přivezu ve kince a koukejte na to. Tady to je nějaká kombinace, kterou neznám, honey and plum, co musela hnedka vyzkoušet. Výhoda. A potom jsem chtěla ještě nějakou prasárnu pro sebe. To znamená, že jsem si koupila sherry vanila doktora Pepra, protože miluji doktora Pepra. No, já to jdu vybalit a jdu se zabalit. Ještě doufám, než přijde Saška, aby jsme co nejdřív vyráželi k rodičům. Mám dárek pro Encíka, protože miluje Linka, Zeldu, jako hru takovou. Takže sklenička. Nebudu to rozbalovat, ať si to rozbalí hezky sám, ale vypadá to dobře. A když jsem tohle viděla na Fantasy obchodě, tak jsem věděla, že to prostě musím mít, že to bude nejvíc cool
držák na vajíčka, co jsem v životě měla. S jednorožcem.